asi nějakých třeba posledních nejvíc asi 7-8 let. A já vám teda z ní tady budu číst, ještě vám vždycky pokaždé pár nějakých věcí a potom se vrátím tady na Ivu, kterou jsem úplně zapomněl představit. Vlastně tam byla dále, co je zase podobný nástroj, který jsem zahájil něco jiný. Takže umí hrát to na 6 nástrojů. Tak to bylo 6, i když určitě víc, ale... Mluvím si na tom 6. Ale si možná, my si o tom jako vyplskáme. Já to nechám asi na té ráde, na tom propojení. Ne, my si tě vyplskáme prostě jako dožá. Bylo ticho, hvězd a deště, já z můru padal jako ve smrti. Kapky tmy a tichá příště, průběj roků samý. A já hledal jsem ta slova, ještě nikým nevyřečená, a nevěděl, že za slova ptáky ráno hořce zpívá. Šeptal déšť, je jako anděl, město stálo v kaluži, snad jsem chvíli krásný zemřel, nebo usnul za růži. Obraz vody lámal kruhy, jedním vejít, v druhém být, na hladině nafty duhy, na nebi mrak odejít. Na mé srdce v krvi ryba, v tůni těla na dně je, jako tep se ještě hýbá, to když prší naděje. Svítlo, voní ti vlasy, plamen vstává, aby zalil. Jeden čaj a druhý kávu, milujem se, bohužel. Zdál jsem, byl jsem ve snu, že patřil nám svět, když bylo nejhůř, umřeli jsme a ráno to vzali zpět. Půlnoc černí maluje stěny, těl bílé větrolamy, kapky vteřin, kameny dechu, duše, badehebe. Prach se dá na věci, v hodinách tichání, dvoru a výš, tam můj spravdu, je slyšet tak tiše, po poschodí níž. Teď vám přeštu ještě poslední teda, než poprosím tady obu zabíráme, jsem zahrál poslední takovou animovanou, tak tam chci opravdu nějaké volnější metro, a to se jmenuje Leželi. Leželi v obilí, až na dně ticha jeho, propastí padaly, jeden do druhého. Zarostly cesty k ním, i ústa, jejich k sobě, tak krásné pohřbení v obilném hrobě. Horká jsou oblaka, i těla zažní, ona tak jsou mraka, když on si odlují. Každému obilí bude jedno amen, straniště na poli, nádherný. Brzy ráno, když ještě vlastně celý Šumperk spí a vlastně tady o tom píšu. Vlastně to tady teda
tu dobu, v ten čas je. Je sobota brzy ráno, to je Šumperk ještě střízlivý. Potkávám jehovisty, kteří jsou v městu přítomní dřív než všichni ostatní, asi, aby spasili duše všech, kteří se vrací s vlám. Ale kde jsou ty časy, kdybych takhle šel domů já? Za nás byli jenom esembáci a ti kontrolovali občanky a duše jim byly ukradené. Zdravím se s vietnamskými kuchaři, znám je úplně všechno. A taky s místními cikány i městskými policajty, kteří si občas dají do držky, a když ne, tak už někoho najdou. A všechno je vlastně na své místě. Připadám si jako James Dean ve svých černých brýlích, ale jenom připadám, protože uvnitř jsem někde úplně jiný. A pak do asijské jídelny, kam chodívám uvíznout v čase, přicházejí první notorici, které sem vozí první vlak z vystěhovaných vesnic do vystěhovaného Šumperka a je vidět, že to jsou úplní vidláci, kteří by se v Praze neodvážili ani výjít ven z nádraží. Sedí u vedlejšího stolu, baví se o miliardách a trestu smrti, protože ještě nejsou ožralí. Docela mi nevadí, protože znám celkem dost pěkných svín, na kterých není nic vidět. Ani to, že chlastají lidskou krev a žijí z myšlenek, které ukradnou a zabijí. A tak vteřinu předtím, než si spálím ústa o horkou polévku, mlčím tvářím okem. Ve svém vůz, které by bylo slyšet, kdybys mi položila hlavu na srdce a dala mi polibek, dlouhý jako zima. A na stole, který vypadá jako hornické ruce, kolik má na sebe vrásek a špíny, tančí světlo se stínem, když vietnamská majitelka zatahuje žaluzie, aby se světlo nelámalo tak pitomně v odlivkách domů a nekazil se kšel. Napadá mě, že nějak ubylo lidí v ulicích. Asi se všichni rozhodli, že umřou v Brně nebo v Praze, jako můj otec, jako moji bratři, jako moje děti, jako kdo já všechno vím. A přitom tady stačí jenom rozpřáhnout ruce a letíš výš než holuby ze střechy kostela Panny Marie Sněžné a všechno ti může být ukradené. Baby. Já tobě píšu tohle blues, že to pivo si dám už jenom občas a že neotočím se za každou, tak jako dřív. A jestli někdo zemřel, že zapomněl jen létat, to chtěl jsem ti říct. Sněžilo poprvé ten rok. Město rozsvítilo, abych se otočil a byli tam. Strážce majáku, který v posledním bytě pod nebem mění žárovky hvězd. Muž s právě ostříhanými nechty a strkurnou s telefonním číslem v kapse. Žena vydechující páru černým tvářím v půlkruhu, aby bylo vidět její slova. Trafikantka, kývající se ve směru přání, jimiž jsme si i my, kde si dokazovali odvahu, ta zpívající stojící v cestě slunci, které teď bývá tak nízko, že bychom je mohli obejmout, blondýnka, o ní si představujeme, že to dělá ráda ústy a pak uvaří večeři, ta, která si myslí, že jí nic nebaví, protože příští rok bude vdaná 20 let, bez bílém oblečku, takže vypadal jako jehovista nebo podobní prodejce elektřiny, Marie rozechvělá jako znělka předcházející nádražnímu hlášení v Kolíně, protože tajně miluje Anu, mrtvý, kterých bylo úplně nejvíc, jen je považujeme za iluzi našeho periferního vidění, Petr po večerech umývající jejich těla, protože nemá jinou práci, a my,
považování za iluzi jejich periferního vidění, ve kterou tolik věříme. A přitom nabídnout v létě vážce prst usednutí může mít hluboký smysl, protože se v ten okamžik dovídáme sami o sobě, ale nikoli tak, abychom pochybovali, že vášky nemají duši, protože jinak nebudeme mít ruce volné k tomu, aby vedli k tobě. Nespočítám. Jsme nekonečná noc, sen za nás tuto chvíli dýchá, srdce odbíjí ti pro půlnoc, ta vteřina ve tmě je za tebe ticho. Je slyšet, že sičí plyn, to ještě ráno, je kdesi mezi námi, nebo si kofej, soused cipe do otevřené rány. Nemůže spát, zemřel už před léty, nemůže milovat, on čas je prokletý. Jsme nekonečný den, havran první slova venku snídá, ty svítáš a já nezasklám, svých střechů nikdy nespočítám. Sněží. Sněží venku malá ticha, pírka sněhu, těla duší, víčka očí, rybí břicha, hořet svíci, slepí tuši. Tlapky vloček vízí druhy, stoupá vzhůru hvězdný prach, měsíc stříbří mrazem stuhy, na dva díly krájí strach. Jak pokoje bílé světlo, kde mu padá na mne stín, tisíc svící v ráno zbledlo, voda v dlaních jako cín. Umít zkouším tu a slova, světy očí čisté mít, smutkem hořím zas a znova, nevíc co víc, nechci chtít. Náhrdelník s ptáky na odletu, moji první bílou cigaretu a podzim ve spreji ti chci věnovat. Když z očí padá ti listí, padáme s ní tiší a čistí, ve vlasy ze září se ještě milovat. Jsi a nejsi jen moje Ninive, podají koho si, tmy trny deštivé, rukama obejmeš, jak pražský listopad. Tváře jsme chodců a nikam nejde, šedivý z barev, jež holubům berem, jak bude, dnes mi bude slunce připadat. Pod plachtami. Po paměti sklízím, uvnitř plody ticha, ráno, zlato ryzí, mlhy přetlámích. Odměřuješ cestu, bílý hodin vírou, samotě si za nevěstu, víčka jsou ti kůry. Když vítr nese popel, plní psů a slámy, kdo byl ďábel a kdo anděl,
už není mezi námi. A věc jsme děti, ryby hlídy, uvíznuté v síti, život je snad plachetnice, pod plachtami smut. Obolus blues. Ráno je holubí, zlidí den svíta, pohled je na nebi, pěkně v tom líta. Tělo je bez křídel, myšlenky peří, do raných zrcadel je mnoho dveří. A v dechu začíná spát letos zima, slova je hladina, být zapomíná. V karetním stolku smrt hraje esen, jen mraky žmolků po kapsách nesem. Hodiny tíkají na druhou dobu, u jiných partají, vstávají z roku. Jenom my ležíme hluboko v sobě, kam stávat nevíme v té raní době. Srpen je v ulicích, je ještě brzy, nalézat ve větvích, persej slzy. Do očí pohlédni, dej tak dva oboli, a srdce probodní, ať ráno nebolí. Kvůli tobě. Snad jsem se narodil jen kvůli tomu, postát na drobě, v níž leží stíny mých přítomností, na povolávacích rozkazů jí napsat mert, propustit ruce z vězení všech hvězd, už nikdy neuvěznit květiny ve váze, jež je průhledná jako lež, kterou si pravdu činíme, alespoň trochu snesitelnou, ale dát jim svobodu upadání a tak být na chvíli Bůh. Na tvář ti vymyslet dva malé dráhokamy, jeden stesk iluze a druhý ametyst dívání a cítit, pak ta mizení s každým zavřením míček, jimiž se přepínáš do tam a tady. V síťce od pomerančů ti přinést samodržící punčochy, protože už jen ta představa znamená, že ještě sním, barvu na vlasy, která tě činí součástí soumraku, a chléb, kterým dáváme smysl času, hlíně a jaru. Snad ten obilím je skutečná cesta, která je i není jako smrt, když vzkříšeno vstává rok co rok z polí, aby se dotklo stébel těch, kdo jdou a nebylo. A pak v první ulici, když začíná vědomí návratu, hledat své povinnosti, jako je tělo, bolest a radost, jen kvůli tobě. Nevím. V hlubině trávy, místa z písku, plná mi tebe, jdu klanit se hlíně. Zanechat tam sebe i tvář. Jsem bosý, jsem země. Viděl jsem slepé dosáhnout cest a toulavé psy před dveřmi klečet jako stíny, jako mě. Když dívám se klíčovou dírkou do tmy a nevím, na které straně dveří jsem. Amen. Jsem cítit jablky rozkrojený zimou, do mých ran padá sníh a koním sůl do nozdy. Vybíráš v mých očích rybu, kterou zabiju k štědrému večeru a jako při tanci hledáš po mém tělu. Snad stébla nebo trny, mráz z pekl ptáky do hliněných hrůd. Vločky plajete na holém břichu, když stojíš lede mnou zimu. A hladiny se vzal spánek mezi světy na ní cest. Rudé víno svítí do tmy, pijeme se s tebou. Ach, mi město, kdyby z ní promluvili, tak jenom jedno slovo. Amen. Podzimní osvíce. Tam řekla Indra Štrajt, že zná toto v Tulema. Dobrý kamarád, že si to dá na pár, takže uvidíme, jestli to dodržíte, ale doufám, že to, doufám, že k tomu ještě teda, že to nebude brzy. Jakože. Podzimní osvíce. Stín stínu, prach prachu, čas času, smrt smrti, hlas hlasu, cestu cest, ticho ticha, břeh břehu, hlínu hlíny, vítr větru, slova slov, sebe, co je, nalézám v mezi. Růže pro salon.
se zahraje Iva teda ještě, tak se dáme do muže. V městě jež není, kde padlým andělům s kořelým na holuby, plana v očích jezabinem, tam ti salo bez nákladního nádraží, pošlu růži bez hlavy v prázdném vagónu na uhlí. Jestli ještě zatoužíš, stisknout samotu mezi stehny a ráno dopící výhyb kářem kávu studenou jako zima, jehož osudem je zatančit ti, za tvými zády až ve střelém pokoji, večnost vteřiny zaplavovaných cigaret, vytvoří s tím odchodu. Pak ve dne se setkáme, plecíné jídelny, kam chodí nad novinami zapomenout učitel tance, kde pití staví přesně doprostřed tácku a poznám tě podle noci po oči, jako bys do rána chodila Paříží a hledala mne v každém, který tě nazval Mariana, i když vlastně vůbec nevíš, kdo jsi. Když tak brzy není slunce větší, než srdce včely, záchody páchnou, jako bych přestupoval před revolucí v Berlíně, hvězdy se staly barvami na semaforech a zdá se, že budu smět tě náručí nést jako dítě postel. Kráčí měsíc, pítlých s jeseninem každou noc, za chmíří, které se dotýká žen jako milencovi prsty, a což nikdy nebudu umět, za trávu, kterou jsme přerostli a nakonec větší než obilí, stojíme s kameny mezi námi, za zemi, kterou opouštíme v ptácích a snech, abychom uvykli umřít, za oheň, jemu jsme za potravu i za stín, který pochází z ryb, za dálku, která nás vede nakonec k sobě, protože na jejím konci je začátek zas, a za barvy, bez níž by nebylo možné spatřit nejenom nebe, ještě dříve než ve smrti, ale ani Botticelliho Semonatu a Da Vinciho Milence z poslední večeře páně. A tak modlím se, já nevinný vinami a touhou, jen abyste srdce nechali být. Ani. Je mi tma, jak tenkrát, když v nás zasínaly vlasatice, a byla chvíle do srpnu, nimiž jsem se narodil. Je mi jako tenkrát, když jsem utratil peníze na svačiny ve škole a pak jsme se s klukama dívali na sprosté reprodukce z německého časopisu. Jedna za cikačky. Jediný, kdo tomu rozuměl, byl pan učitel, i když dnes už vím, že to dělali zezadu a poprvé jsem poznal, co to je za povězený pocit, když se s ním zamkl v kabinetu a už nikdy mi je nevrátil, na rozdíl od známek na Vysvětši. A tak jsem cestou domů zbyl o hlavu většího kluka, který se o to koledoval, fotrem v KSČ, pionýrským šátkem, zájezdama do Jugošky, nemluvil o tom, jestli začal. A pak jsem vystoupil z kruhu.
protože i ty magnetofonové pásky z Austrálie byly lepší. Prostě voněli a Frank Zappa se stoupil z nebes až přímo do prostřed obýváku, který ležel daleko od hvězd i slunce, kde si uprostřed šedí, ale uvnitř byla kamna na uhlí a elektrická žárovka. A tak ani když venku byla zima a noc, stačilo jen štít a bylo světlo, že jsem ho ještě ráno vynášel ven z popela. Prostě village of the sun. Nikdo se mě neptal, zda vůbec chci být, a přitom jsem pořád prý co si musel. Učit se, co chtěli, neříkat nic než Lenin, nakreslit osvoboditele, napsat slovo mír, poslouchat je, pochodovat kam řeknou, být pionýr, navlékat si plynovou masku jako tvář a hlavně nemyslet. A tak se mi zhaslo jako televize. Všechny ty jejich obličeje, i ty ze Sovětského svazu, a byla mi krásná tma. V ní svítily galaxie jako zlaté nápisy na německých hrobech, a i když dole projížděly kolony Rudé armády, tak jejich reflektory se zmohly jen na to, aby se po vzoru psů na chvíli zastavili u patníků a kmenů stromů. Má tma, ale cítí, když ní. A tak pach kerosinu, který byl sladký jako krev těch let, bez začátku i konce, padal jen očím těch, kdož neodvrátili zrak od estrát a v plamenech vody se omývali, dokud si nepřestali myslet, že již nejsou špinaví, aby je nikdy nenapadlo, žádná klec není dost velká, žádný řetěz není dost dlouhý, žádné žrádlo neutiší hlad, když se pojídali pod rády a stíny tanků a zbytky svých podob sadili do her, je mi tma. A kočka, která není, pije mléko měsíce velikého jako maminčina placka z misek, která jinak patří větru, a volá na své děti, když jsou bledé, jako den, kdy se mě nedotkne ani tibetská mantra, natož oni snad. Půjdem. Jsi má půlnoc, já tvé ráno, tiché slovo, trávy vlas, jsi má ne a já tvá ano, že bolet ti budu zas. Nejsme nic a přitom všechno, a z ten prachu, z něj jsme vstali, jak ten, který má své jméno, tak my spolu jsme se stali. Na kohoutku kapka vody, my si dávno donikám, ravní celé vodopády ze slíček drahoká. Objímáš mě jako svíci, moje ruce, raní chlad, tajích dech, já smím ti říci, nasyť tělem, těla hlad. A je slyšet teď vše hodin, kam odchází můj jen čas, jak podobně zvenku lodí, půlem hloubkou, jež je v nás. Rozsvěcím je ráno, zas mě je slyšet tma, asi je ještě brzy na pták i vědomí, kterým se dopouštíme svého strachu, když přichází z našich nejistot. Neboť se snažíme stále něco kontrolovat, mít a vědět, aniž bychom věděli, že dávno máme úplně všechno. A vědět jenom neustálou bolest. Čemuž nerozumím, když máme dar věřit a tak svítí. Světlem, které je vlastně neviditelné, což nikdo neví, jak je tajné. A já jen je zastavují žárovka, jako v té, kterou jsem právě pojmenoval Jiří Wolfram a v ohni jménem oheň, kterému nedáváme zhasnout našimi koloběhy ani naděje. A tak jako by se mi dotkl podzim, když jsem si potřel ústa hřbetem ruky, co to nemá, tak byla moje dlaň podobná hlíně uprácené zvůli. Až jsem nezapomněl zapomenout, jak jsem i nejsem promítán na zřítelnice i do srdcí v tomto filmu po hmotě, prostoru a čase, když jindy si to nepřestávám uvědomovat, abych měl myšlenky i na tebe. Já, syn dítěte, i ten, který se probudil do snu, jen nechám vychladnout vlákna a budu se dívat do nebe skla, jež má uvnitř sebe mezi hvězdné vakuum, neboť zasínám, a ke stropu našroubuji žárovku jménem slunce, i když dosy na mém nočním stolku občas zapomíná zasnout měsíc. Děkuji.